Přiznám se, že bez vás jako by vůbec nebylo možné o takové akci uvažovat. A ten počet vás všech, kteří se nahlásili na tuhle práce, tak nejenom mě, ale všechny, kteří se od kolem té přípravy motáme, tak nás příjemně překvapil. Je to dobrý, ten počet se už jako stabilizoval na nějakým počtu asi 180 lidí. A druhá scéna, která bude, tak je teda scéna na hřišti, která bude jenom teda v pátek a v sobotu. A potom částečně teda se něco odvíjí ještě u Rybníčka. A dá se říct teda, že i na obecním úřadě, kde bude výstava, a v hospodě na Rušku, teda, kde by měla být zábava. Nebo máte možnost to někde jakoby prezentovat, tak mě si řekněte nějaký plakát, mě vám rádi dáme. Odhadnout ten počet je strašně těžký a samozřejmě je těžký potom jakoby odhadnout míru toho zatížení a té práce, která jakoby vás všechny čeká. Jo? Takže to říkám na úvod hned, je to důležité, abyste to věděli. Může se stát, že prostě se třeba budete víc nudit v té práci, ale taky se může stát úplně ten opačný extrém, kdy třeba opravdu budete mít jazyk na vestě. Jo? Opravdu nedokážeme to odhadnout a prostě to tak na těch strazek bývá. Opravdu to hodně odvisí od toho počasí. Zbyde nějaký jídlo, tak teda i v neděli, takže všichni ty návštěvníci mohou teda zabít toho, aby teda si mohli dostat nějaký jídlo, když teda na každého. Se teda by se mělo odehrávat na té hlavní scéně, kde teda bude. Teďko teda pravděpodobně by bylo u toho Rybníčka, tam na té louce teda za Rybníkem, s tím, že tady by teda probíhalo potom to oplekání hořů a taková tam první scéna. Tak, pak je tady logistika. Logistika, kde teda vedoucím je Petr Kvíz. Tímto ho vítám tady mezi námi taky. Tak, to je tady ten pár modrem. To budou kluci, který víceméně budou mít na starost pohyb v autech našich po obci, to znamená navážení, občerstvení, navážení čehokoliv, co prostě bude potřeba, odvoz věcí, odpadků a tak dále. S tím, že teda ten hlavní stánek, protože teda jako stojí na stránku, co se týče účasti, tak očekáváme, že to mohlo přijet těch 2000 lidí, co se týče těch strazů, kam jezdíme, tak se to pohybuje různě, jo? Když třeba bylo možné.